Přátelé, nedá se svítit. Doba toho, kdy jsme jedli lehký a studený jídla, je pryč. Teďka je potřeba přejít na ty pomalu tažený a sytý. Já tady dneska mám hovězí kostky na guláš od značky Dobré maso, který seženete jenom v Penny a udělám je pomalu, hezky na červeném víně se zeleninou. Nejdřív si nachutím maso, dám na něj trošku soli, pepře a sušenýho česneku. Klasický sádlo, nechám rozpálit. V kastrolu začnu dělat základ omáčky a na pánvi opeču maso a zeleninu. Pěkně to maso promíchám, ať se ochutí. No a do tyhle omáčky se dá použít téměř jakýkoliv druh zeleniny. Mám tady mrkev, petržel, celér, ale klidně kousek dýně nebo nějaký žampiony, to všechno by tam v pohodě šlo. Cibule na kostky zarestují do krásně tmavé barvy. Maso zatáhnu ze všech stran, pak ho dám stranou a opeču taky tu kořenovou zeleninu. Zeleninu jsem omyl, ale loupat ji nebudu. Pod slupkou je spousta chuti a zároveň nechci plýtvat. Maso dáme stranou a teďka orestuju tu zeleninu. V cibulce přidám takový dvě lžíce rajčatového protlaku, krátce zarestuju a potom taky doplním koření, červený víno a vývar. Přiberu to k varu, rozmixuju, pak tam přidám orestovanou zeleninu, maso a dám to do trouby. Budu to táhnout pomalu, takový 3, možná 4 hodiny, aby maso bylo krásně šťavnatý a měkký. Pokud máte dost času, tak to maso klidně dělejte na 120 stupňů. Prostě dokud nebude měkký. Právě ta nízká teplota zaručí, že bude více křehký a šťavnatý. Úplně nejlepší příloha je podle mě bramborová kaše. Vroucí osolená voda a brambory, který uvařím ve slupce, v celku a teprve pak je oloupu a nakrájím. Maso je uvařený, brambory jsou hotový, takže počkám, až maličko schladnou a oloupuje. Teďka ještě ohřát zbylý suroviny. Základ je máslo. Musí ho tam být docela dost, na kilo brambor 400-500 gramů naprostý ideál. Já vím, je to hodně, ale to máslo prostě je chuť a ta kaše musí být poctivá. A teďka podle libosti buď mléko nebo smetanu. A nebo trošku obojího. Počkám, až se mi to zahřeje a mezi tím si rozmačkám brambory. A teďka to po částech začnu přilívat do těch brambor. A budu šlehat, šlehat a šlehat. Miluju bramborovou kaši, miluju pomalu tažený hovězí. Takže já jdu do toho. Mějte se fajn.